Jak poznat, že má dítě oslabený imunitní systém? Kdy je čas vyhledat lékaře? A jaké jsou nejčastější mýty o posilování imunity? To probereme s naším hostem, kterým je pan profesor Jan Krejsek, imunolog. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Vítám i vás, dámy a pánové. Pane profesore, na úvod začáteční otázka, co je imunitní systém, proč ho v těle máme? Imunitní systém nás má ochránit především před infekcemi, to myslím, že je jasná věc, ale my musíme také ochránit naše vnitřní prostředí, protože v nás se pořád něco děje a ne vždycky je to k dobrému. Někdy je to také špatně, dochází k nějakému poškození a to všechno musí zkontrolovat imunitní systém, nějakým způsobem zareagovat a pak tu příčinu odstranit. Takže to je prostě fungování imunitního systému, kontrolovat vnější i vnitřní prostředí člověka, reagovat na to nějakou akcí a potom si to ještě trošku zapamatovat. Poučit se z toho, to je ta imunitní paměť, kterou získáváme v průběhu života, celý život, ale získáváme ji také při očkování, při aktivní imunizaci. Tak cílem očkování je nás dopředu poučit před těmi nejnebezpečnějšími infekcemi, abychom, až se s nimi skutečně setkáme, na ně byli připraveni. To je ta imunitní paměť. Jak se liší imunita dětí od dospělých? V žádném případě neplatí, že dítě je malý dospělý. Neplatí to ve všech ohledech, třeba metabolických, výživových, neplatí to v žádném případě pro imunitu. Jsou velké rozdíly mezi výkonem imunity dospělého člověka, zvláště mladého dospělého člověka, třeba vás rodičů, malých dětí, mezi výkonem imunity staršího člověka, seniora, jako jsem třeba já, a samozřejmě také výkonem imunity novorozenců, kojenců, batolat, případně dětí školního věku. Je to proto, že imunitní systém prodělává vývojové procesy, které vlastně odráží ty momentální potřeby toho daného věku. Takže určitě jinak je potřeba imunitně reagovat v těch časných údobích života, kdy se vlastně člověk setkává se všemi podněty zvnějšku a úplně jinak je potřeba o tom reagovat třeba na stáří. Takže ten rozdíl je zásadní a já myslím, že bychom mohli být i naprosto konkrétní, ale zkrátka zapamatujme si to, že dítě není malý dospělý. Neplatí to pro imunitu v žádném případě. Co znamená pojem slizniční imunita? Lze ji nějak podpořit? Naše tělo je chráněno kůží, ta má u dospělého člověka zhruba 1,8 metru čtverečních, ale představte si, že naše vnitřní povrchy, které vystýlají třeba trávicí trubici, plíce a další orgány, tak mají dohromady kolem 300 metrů čtverečních. To je obrovská plocha, obrovské rozhraní, ve kterém se setkáváme s vnějšími podněty. Ty vnější podněty mohou být třeba škodlivé, to jsou ty invaze patogenních mikroorganismů, ale mohou to být také neškodné podněty, které nám prostě ten svět kolem nás může poskytnout, ale jsou to také třeba podněty, které potřebujeme z naší normální mikroflóry, kterou jsme osídleni. Ale bohužel jsme obklopeni také celou řadou škodlivin v našem životním prostředí. Vdechujeme vzduch, který je plný různých odpadních látek. Naše strava je kontaminovaná různými, říkáme, xenobiotiky. Takže to všechno souvisí s rozvojem ochranných bariér, které máme na sliznicích. A ty sliznice jsou připraveny na to, aby se s tím vším vypořádali. Ten první možná důležitý fakt je, že sliznice se velmi rychle obnovují. My máme určité kmenové buňky ve sliznicích, které ty poškozené buňky, které byly z nějakých důvodů zničeny, tak rychle nahradí. Dobře se to ví třeba pro trávicí trubici, ale platí to obecně. No a pak tam máme osídlení, jak už jsem řekl, tou přátelskou mikrobiotou, tím přátelským mikrobiálním světem, který si postupně budujeme. Budujeme si ho už od narození, pomáhá v tom máma pomocí mateřského mléka, kojení, které obsahuje zvláštní látky, říkáme jim prebiotika, které doslova vybudují ten základ naší střevní mikrobioty. No a potom bychom měli tu mikrobiotu dotvářet i v průběhu dalších fáze života. To dítě, kojené dítě by mělo dostat pevnou stravu v přesném období a potom v dospělosti bychom měli jíst potraviny, které jsou zdraví prospěšné. Ne každému se to bude líbit, ale měla by převažovat
rostlinná strava, rostlinného původu, která v sobě obsahuje látky, které potom nakrmí tu mikrobiotu. Měly by tam být mléčné bílkoviny, zvláště skvašené mléčné produkty. A masa by mělo být přiměřeně, jistě ano, ale ne, že v naší zemi je, co jsem někde četl, průměrná spotřeba masa kolem 100 kg na hlavu za rok. Tak to propočtěte denně, v průměru smíme 30 deka masa. Taky jsou lidi, kteří to nejedí vůbec a jsou tady děti a tak dále. Takže skutečně to je špatně. A potom samozřejmě také špatně jsou nasycené mastné kyseliny. V té naší stravě, české, poctivé, pořádné stravě, bohužel těch škodlivin je celá řada. To všechno prostě negativně ovlivňuje náš výkon slizniční imunity. Takže slizniční imunitu bychom měli, řekněme, budovat a udržovat vhodnou stravou. A pokud selžou ty obranné mechanismy na sliznicích, tak potom se hodí, abychom použili nějaké přípravky, které mají formu potravních doplňků, které nám mohou pomoci. Chybí nám třeba zinek, tak můžeme se obrátit a získat nějaký zinek potravních doplňků. Zinek je důležitý pro fungování imunity, musím to zdůraznit. Vitamin D, toho je skoro vždycky málo, takže i vitamin D se hodí. Ale pro takovéto přímé působení na sliznici jsou k dispozici různé preparáty, které jsou z různého původu. Z mého pohledu asi nejvhodnější a nejúčinnější a s dobře doloženým složením a také účinky jsou léky nebo potravní doplňky, které se shrnutě označují jako Preventan. Oni v sobě mají účinnou látku, která je složitým způsobem získána z biologických materiálů, která je přesně popsána, víme, jak funguje, jak posiluje imunitu. Takže za mě, pokud bych chtěl pomoci třeba dlouhodobě nemocnému dítěti, případně pomoci při počátku infekční nemoci, tak potom bych se obrátil asi na ten Preventan. Jaké jsou příznaky oslabené imunity? Tak oslabená imunita, já bych řekl, že z mé zkušenosti, a slyším to i od pediatru, tak na imunitu se teď svádí skoro všechno. Tady musím prohlásit, že skutečně ty vážné poruchy imunity se projeví jako vážná nemoc, a to velmi brzy po narození. V naší zemi máme prostředky a postupy, jak tyto na životě ohrožené děti najít a poskytnout tým péči. Je to pracoviště v Motole, paní profesorka Šedivá. Ale to jsou jednotlivci, to je několik dětí v celém populačním ročníku. Všechny další děti, které stůňou a říká se, že mají narušenou imunitu, tak většinou jde o nějakou souhru okolností, která na konci je jako vyšší vnímavost k infekci. Myslím si, že tady bychom měli si neustále opakovat jako rodiče malých dětí, kojenců, batolat, dorůstajících školních dětí, že k mládí patří stonání. Jaká forma rozumného stonání vlastně souvisí s tím, že se člověk promořuje, že získává další podněty z toho vnějšího světa, aby se potom připravil třeba na horší situace v tom dalším životním období. Takže to prostě nemůže nikdo chtít a bylo by to nenormální a špatné, kdyby to dítě nemělo občas nějaký zdravotní problém, o kterém řekneme, že souvisí s nějakou vyšší vnímavostí k infekci, a to, který je způsobeno nějakou narušenou imunitou. To jsou výjimečné situace. Domnívám se, že celá řada těch věcí je způsobena nezdravým životním stylem, a to máte v rukách vy rodiče, že skutečně by to dítě nemělo být přetěžováno. Z mého pohledu děti jsou vyčerpány ne povinnostmi v rodině, ty už skoro žádné asi skoro nikde nemají. Povinnosti ve škole si dovedu také představit, že jsou nevelké, z mého pohledu, trošku protivně řeknu, ale ta zátěž vychází z těch sociálních vazeb, které jsou nenormální. Děti už spolu si nepovídají, nedívají se do očí přitom, nepošťuchují se, to všechno se vytrácí, každý drží v ruce nějaký mobil nebo tablet nebo něco a každý prostě se ponoří do těch sociálních sítí, které, proč se jim říká sociální, já nevím, naopak to od sebe lidi odhání, tady tahle ta vymoženost nové doby.
A ty děti jsou tímhle způsobem přetíženy, protože nemají zdravý pohyb, nemají ty sociální kontakty a to všechno se potom odráží negativně a mohli bychom to doložit skutečně odborně, se odráží potom na nižší výkonu imunity. Čili jaké jsou vaše tipy pro každodenní život, abychom posílili tu imunitu? Tak těch rad bychom mohli poskytnout řadu, ale znovu bych asi zopakoval, mít přiměřená očekávání, v případě rodičů, dětí, počítat s tím, že nemoc, která se projevuje jako infekční nemoc, která je spojována v úvozovkách s oslabenou imunitou, tak je ve většině případů jenom přechodná a je ve své podstatě užitečná. No a to další je potom ten životní styl. Správné a dobré stravování. Musí být v první míře rovnováha mezi příjmem a výdejem energií. Vidíme kolem sebe, kolik dětí má nadváhu nebo dokonce obezitu. Z pohledu imunity je to katastrofa. Nebudu se bavit o tom, že se připravují vážné prostě problémy, třeba kardiovaskulární, metabolické, ale ta nadváha nebo obezita i u dětí je spojena s chronickým zánětem, který vede k poškozování funkce a fungování imunity. A tohle má přece každý rodič v rukou, že nesmí připustit, aby to dítě mělo nadváhu nebo obezitu, ty děti přimět k tomu, aby se pohybovali, měli fyzický výkon. To si myslím, že každý z nás může nějakým způsobem si zařídit. No a potom odpočinek a aktivita. Noční spánek, a to v první polovině noci, je klíčová záležitost pro fungování celého těla. Tak jsme biologicky nastaveni. A natož pak děti. Prostě z mého pohledu takový, řekněme, batole nebo předškolák určitě by měl začít spát třeba v těch 8 nejpozději. A takový školák, no tak já bych řekl, že by po 10. už neměl být bdělý v žádném případě. A slyším a vidím kolem sebe, že to je úplně opačně. Že prostě před půlnocí skoro nikdo se do toho spánku nepustí a potom vylehává, třeba dopoledne málem, ale ten spánek už nepřinese ty benefity, které by měl přinést. No a otázka doplnění případně nějakých zdraví prospěšných látek měly by být většinou přírodního původu v součástí naší stravy a pokud ne, a pokud to dítě skutečně objektivně je více náchylné k infekcím, může to být spojeno třeba i s nějakými problémy jinými, které by mohl řešit třeba otorinolaryngolog nebo někdo další, tak potom se hodí podpořit imunitní systém, zvláště na sliznicích, potravním doplňkem, který prokázal svoje účinky v klinických studiích a o kterém také známe, co vlastně obsahuje. Známe, jaké látky má. A to je právě ta součást preparátu, které označujeme jako Preventan. Je to protekim, je to látka, která se získává z tkání složitými procesy a je plně definovaná a prokázala účinnost. Tak tady bych se nebál doporučit preventivně používat, zvláště v těch dobách roku podzim, zima, předjaří, kdy jsme více náchylní k infekcím, podávat to preventivně a v případě nějakých nástupu infekce, tak i použít ty akutní formy tohoto preparátu. Řekněte prosím, proč mají děti častěji rýmu než dospělí? A nebo je to jenom pocit? Jestli bychom měli být znepokojeni, nebo je to běžné? Já zase s lehkou si nadsázkou a ne úplně kvalifikovaně, tak ty anatomické poměry u dětí v těch horních dýchacích cestách jsou jiné než u zdravých dospělých. Oni zkrátka dobře nemají to anatomicky uspůsobeno tak, aby to všechno správně větralo, aby odcházely prostě ty tlaky, tak jak to máme my dospělí, zdraví dospělí. Takže ta první věc je prostě ta, řekněme, anatomická ještě nedovyvinutost. To se vyvíjí stejně jako imunita až v čase. No a potom ty další věci souvisí s tím, že ten imunitní systém je jinak nastaven. Například, takový hezký příklad bych mohl dát, proti původcům
například sinusitit, ale také otitit, to znamená zánětu středouší a zánětu těch přínosných dutin, tak velmi častým původcem jsou opouzdřené bakterie, třeba Haemophilus nebo Streptococcus. A tyhle ty bakterie kontroluje určitá část našich protilátek, která u dětí není ještě dostatečně rozvinuta. Takže jedno z vysvětlení, proč trpí děti více těmito infekcemi, je to, že ještě nemají dosaženou tu správnou hladinu protilátek pod třídy IgG2. Takže třeba takhle bychom to mohli vysvětlit. Kdy je čas vyhledat lékaře? Já bych byl v tomhle směru také zdrženlivý, i když rozumím dalším spíš sociálním dopadům, tak to dítě podle názoru rodiče stůně, pravděpodobně ho nevezmou do školky, s velkou jistotou zřejmě bude i potíž ve škole, ale v té školce to prostě kontrolují, co teče z nosu a tak si ho odneste maminko. A co ta maminka má dělat? Většinou hlídací babičku nemá po ruce, no tak aby se dostala k tomu, že s tím dítětem může zůstat doma, tak musí za dětským lékařem. Kdyby to šlo nastavit jinak, mohla toho lékaře ve většině případů vynechat a dostat se třeba k té podpoře sociální, která s tím je spojena, tak si myslím, že by se také nic nestalo. Takže určitě na každém z nás, abychom rozhodli, kdy je zapotřebí za tím pediatrem jít, ale na druhou stranu prostě si dovedu představit, že tyhle okolnosti, které jsem popsal, přinutí rodiče k tomu, že za tím pediatrem jít musí, i když by si řekli, hele, dneska to nějak vydržím, vezmu si třeba nějaký volno a zítra už je sobota a vyležíme to, tak to je taky cesta. Vy už jste to naznačil, ale do jaké míry spánek, stres a zdravý životní styl ovlivňuje imunitní systém? Tak je to přesně doloženo na úrovni molekulární a buněčné, že je tady propojení mezi neuroendokrinním systémem, to je prostě mozek a žlázy s vnitřní sekrecí, a imunitou. My musíme tu imunitu neustále kontrolovat, aby byla přiměřená, protože nepřiměřená imunitní reakce může vést k poškození vlastních struktur, k rozvoji imunopatologií. A k tomu třeba slouží taková regulační osa, která začíná v mozku a která nakonec vede k tvorbě látek, které tlumí imunitu. A to přechodné utlumení imunity se zdá být jako, že to je protismyslné. Když jsem vystaven infekci a potřebuju tu imunitu co nejsilnější, tak já si přirozeně tlumím přes tu osu. Ne, má to logiku, protože větší riziko je potom to přemrštění té imunitní reakce, než to přechodné utlumení, které tady nastane. Jaké jsou nejčastější mýty ohledně posilování imunity, se kterými se setkáváte? Tak já myslím, že v tomhle směru jsou to především věci, které se týkají toho životního stylu. Už znovu opakuji, současné děti jsou zdánlivě v bezpečí a jsou nejrůznějším způsobem hýčkány a konejšeny, ale opak je pravdou. Jsou absolutně přetíženy. Absolutně přetíženy tím obrovským tlakem společenským, který je vyvíjen na ně samotné, ale samozřejmě především na rodiče. A ti rodiče pod tlakem to potom přinášejí na ně. Takže myslím, že je tady potřeba rozetnout ten bludný kruh toho očekávání, který všichni, já jsem také rodič samozřejmě, také jsem měla vám očekávání, abychom měli přiměřená očekávání ve všech ohledech, nejenom v případě očekávání imunitní kompetence nebo schopnosti reagovat, ale ve všech dalších okolnostech. Abychom byli realisté. Abychom neměli očekávání nadmíru a v případě imunity bychom měli skutečně počítat s tím, že k dětství patří promořování, to znamená kontakty s těmi mikroby, s kterými se člověk setkává všude ve svém prostředí. A tohleto setkání vede k poučení, k té tvorbě imunitní paměti, která nás potom může uchránit za daleko složitějších a nebezpečnějších okolností. Pane profesore, moc děkuji za rozhovor. Já děkuji, že jste mě pozvala.